Ahoj, já jsem Kuba a tohle je model Enuma od Merelu. Svršek obuvi je vyrobený ze syntetické usně v kombinaci s materiálem mesh. Jazyk má všitou skládací manžetu. Polstrování obuvi je z prodyšného materiálu mesh, ošetřené antibakteriální technologií Aegis. Určitě oceníte nylonovou podporu klenby pro přirozený ohyb chodidla z mezi podešví Eva. Kažon odpružení v patní části pro lepší absorpci nárazu. Podrážku obuvi tvoří Merel Vosač. Model Enuma od Merelu je krásná a kvalitní bota pro multisportovní aktivity a běžné nošení.